Tady jsou mé lístky. Dobrá, běžte dál. Páni, nemůžu věřit svým očím. To není ženská, ale bohyně. A jde ke mně. To je krasavice. Máte tu takový vedro. Tady je můj pas a lístek. Děkuju. Jo, dnes se mi rozhodně mužské pozornosti nedostává. Mějte se hezky, chlapci. Já musím nastoupit do letadla. Běžíme, možná, že stihneme. No, kam si myslíte, že jdete? Dejte mi vaše lístky. A to je moje letadlo. Ta má skvělou postavu, ne jako já. Páni. No konečně. Už se nebaví chodit s těma věcma. Tady jste, moji miláčkové. Máme, co se po vás tak stýskalo. Jo, falešná. Letíme na výlet, krasavci. Dobrý den, váš lístek. Všechno je v pořádku. Ale bohužel se sebou nemůžete vzít toho psa. Stejně jako ostatní zvířata. Mám skvělý nápad. A skvělý klobouk, do kterého schováme hroztonelého králíčka. Ahoj, Bobby. Nebojte se, on zůstane se mnou. Váš pas, madam? V pohodě. A teď projdu malou kontrolu. Cože? No a je to. Domácí mazlíci jsou na palubě přísně zakázané. Ale nebojte se, váš mazlíček na vás počká a zůstane tady, dokud se nevrátíte. Dobrý den, pane. Mohu zkontrolovat vaši pokrývku hlavy? V tom případě vám ukážu jeden trik. Hokus pokus a pas se objevil tady. Páni, to není možný. A teď mi rychle ukažte svůj klobouk ke kontrole. Divný. Promiňte, můžete jít. Vzadu taky nic není. Dobrá, no. Zdravím vás. Pojďte rychle dál, pane. No, můj králík tam zůstal úplně sám. Promiňte, milá paní, ale já vím, jak vám pomoci. Stačí malý trik a váš chlupatý kamarád tu bude hnedka s námi. Minutku. Myslím, že ho mám. Tady je. Páni, děkuju. Teď můj chlupáč letí se mnou. Po mazlících žádné stopy. Můžete jít. Dobrý den. Tak, dokumenty jsou v pořádku. Ale na ten košík se budu muset podívat. Ale ne, je v něm moje kočka. Vím, co dělat. Pane, už jsem někdo řekl, že máte skvěle vystoupou bradu. Mohu si vás vyfotit? No, proč ne? Jen chvilku. Nejdřív si musím projít vlasy. Teď jsem připraven. Skvělý. Povedlo se. Teď je důležité, co nejdřív nastoupit do letadla. Promiňte, už musím jít. Hej, co je to? Prázdný košík? Cítím, že v něm něco bylo. Dobrý den. Prosím, pojďte dál. Paráda. Tady je moje místo. No, teďka už tě můžu pustit ven, kočičko. O, to je dost milá kočička, můžu si ji pohladit? Jasně. Taková hodná kočička. Oj, co je to se mnou? Mám se alergii? Hepčí! Dobrý den, příjemný let. Dobrý den, podíváme se na naše dokumenty. A pěkně oskenujeme. Berete svou nějaká zvířata? Asi ne, tak prosím. Počkat. No, mám mě. Žádné výjimky. Zvířata jsou na palubě přísně zakázána. Ach jo, to je škoda. To jsou ale přísná pravidla. Sadím se, že sebou nesmím vzít ani žábu. Musím ho na něco vymyslet. Mám knihu, kterou jsem dočetla, což znamená, že ji mohu trochu upravit. Toho čas příběhu se mi nikdy nelíbila. A teď dáme žábu dovnitř. Úžasný. Můžeme jít ke kontrole. Tady je můj lístek. Můžu jít? Hned poté, co projdete skenerem. Vypadá to čistě. Dobrá, běžte dál. Vítejte na palubě, prosím. A tady je moje místo. Batoh dám nahoru, aby mi nepřekážel. Tak, jsme připraveni ke startu. Fuh, nenachytala nás. Jak se máš, má zelená krásko? O, co to je? Přistalo mi to na hlavě, pomoc!
Dobrý den, tady je můj lístek. Jak se máš, Kešo? Jsi v pohodě? Je mi líto, ale Keša se nikam nechystá. Alespoň na letadlem. Mazlíci jsou na palubě zakázány. Slyšela jsi? Domácí mazlíci nejsou povoleny. O, mám nápad. Jdeme, potřebuju tou pomoc. Tak je to lepší. Dobrý den. Vaše lístky, prosím. Ojoj. Myslím, že Štěrka šla na procházku. Pane, je sami všechno OK? Jo, všechno je v pohodě. Ne, je to nesnesitelné. To tak lechtá. Co je to s ním? Aha, to jen tak. Prosím, si vzpomněl na vtipný vtip. Že jo, Alexi? Nějak se mi tomu nechci věřit. Ale počkejte, co to tam máte? Já to věděl. Pokus o přenesení zvířete na palubu. Ahoj. Podívejte, co tam je. Vypademe odsud rychle. Co? Kam se poděli? Nevíme. Ztratil jsem je. Dobrý den, tady je můj lístek. Všechno je v pohodě. Nebo ne? Zlatá rybka? Vidíte? Vzít si svou nemůžete. Dejte mi prosím tu rybu, postarám se o ní. Nemůžu uvěřit, že se musím rozloučit se svým miláčkem. Je to citlivý. Mám nápad. Uhněte z cesty. Tady jsou moje dokumenty. Pusťte mi na palubu a rychle. Co je ještě tohle? Žádná zvířata na palubě. Ne na mé směně. Jej, jak se opovažujete? Prosím, běžte, omlouvám se. A tady je moje místo. Zdá se mi to, nebo mi něco sečí ucha. Ale ne, had. Je to neškodná krajta. Jo, určitě budu mít štěstí. No tak automata jde spa mě. Jsi něco dobrýho. Skytlosky, jo, to je štěstí. Hurá. Tak bych měla mít štěstí. Jsi něco dobrýho, aby mi zná záviděla. No tak automata. Co? Krmivo pro kočky? To jsem vůbec nechtěla. Patří ti to, Jennifer? No to ne. Stej, dostanu svou mňamku. Páni, magické tlačítko. Zmáčkneme ho spolu. O, co se to děje? A tady jsou moji hosté. Vítám vás v nové výzvě. No, je na čase mačkat tlačítka. Hurá, zmáčknu oranžový. Skvělá volba, Jennifer. Je to Nutella. Jo, máš opravdu štěstí. Protože tu mám celý kybl Nutelly. A je to všechno jen tvoje. Jaklo hodně to voní. To je Nutella. Tuhle chuť se s ničím nespletu. Lej vítko, ne honem. Jak si přeješ, miluju všechno do poslední kapky. Ups. Kýpl mi spadl na hlavu, co znamená, že Nutella už došla. Jestli Jennifer dostal takovou mňamku, tak já budu mít rozhodně taky štěstí. Páni, máš pravdu, Mio. Dostaneš marshmallows. Mám tu obrovské balení. Hladová nezůstaneš. Páni, proč je mě marshmallows? Super, chce chytat do pusy. Povedlo se. Myslím, že mám skvělý nápad. Jennifer, nastav mi tásičku. Mio, co to děláš? Ale prosím tě. Posuď sama, jaký jsou marshmallows bez Nutelly? Mňamka. To si myslela skvěle. Páni, já mám celý pytel marshmallows. Možná se se mnou podělí? Mio, ahoj, dal jsme se neviděli. Dej mi na marshmallows, prosím. Chceš marshmallows? Proč ne? Tu máš. Díky, Mio. O, co to děláš? Nebudu se s tebou udělit. To jsou moje marshmallows, ty znamená, že je s ním sama. Ty jsi hladová. No, já budu mít své marshmallows. Jo, z tohohle asi nebudeš mít dost. Je to tohle ťák. O, co to je? Moje hlava. Opatrně. To asi nejsou malé měkké marshmallows. Jasně, tohle ťák. Tak to se budu moc zmej udělat srandu. Měla se se mnou rozdělit. O, co to je? To je leťák. A oči je špinavý. Hej! Musíš bedlivě sledovat své mňamky, chamtivče. To je lahoda. Teď jsem od toho celá. Chci se osprchovat a rychle.
Žádná sprcha za to, jen vy a tlačítka. Dobrá, zmáčku dvě naraz. Perfektní slyšení, miluji aktivní hosty. Med s moukou, jo, to bude velkolepé. Víko pryč, začínáme. Uj, něco se mi lili na hlavu. Chudám to tak sladce. To je med, miluju med. Jsem rád, že ti to líbí. A teď to zajímavější. Mňam. Nehýbej se. Uj, teď tam něco padá. Něco bílýho. To je sníh? Ne, vypadá to jako mouka. Hádaj správně. Užij si to. A co bych si jako měla užívat? Nevím, jo, ale vypadáš úžasně. Méně slov, více akce, Jennifer. Dobrá, tohle ruží tlačítko vypadá slibně. A dostáváš jednorožčí snídani. Gratulujeme. Páni, už cítím jejich báječnou chuť. No, tak nebudu otálet. Chytej, Jennifer. Mňam. Užij si to, drahá. Štěstí se tobě může každou chvíli odvrátit. Já vím. Mám tu kýplo Nutelly. Můžu do něj chytat kolečka. A bude mnohem pohodlnější je jíst. Báječný. Můžu nabrat souhrst najednou a baštit. Takhle by to mohlo být každý den. No, Jennifer, jsem rád, že jsi šťastná. Abych byla ještě spokojnější, musím něco přidat. Co to máš za lubem? Chápu, mlíko, jasně. Co je suchá snídaní bez mlíka, že jo? Jsi moc chytrá, Jennifer. No, to je hnedka jiná věc. Nastavím si kýbl a zatímco se mlíko lije, můžu žvejkat. Báječný. Hej, klaune, a co já? Hele, smačka jsem tačítko. Honem mi hodně jako mňamku. Nechci ti naštvat, Mio, ale přížrádlo je stěží, mňamka. Ale určitě to bude legrace. Fuj, to je smrad. Toho jsem nechtěla. Tak už dost. Je toho hodně. Fuj. Už nechci hrát ty tvoje hry, kdy klauné. Dokud se v té krabici, Mio, platí moje pravidla. Až se odsud dostanu, tak se to sebou rozdám. Ty tady vypadáš, Mio. No, já musím mačkat tlačítka. Zmáčknu dvě najednou. To bylo odvážné rozhodnutí. A každé odvážné rozhodnutí má své důsledky. Moje oblíbené kombo na obrazovce. Začneme s vejci. Au, to bolí. To jsou kameny. Ale ne, to jsou sedová vejce. To je smůla. Rovnou do obličeje. No, Jennifer, jak jsi na tom? Pokud si vzpomínáš, získal si dvě tlačítka. To ještě není všechno. Ne, ne, teď peří. O, peří, celá hromada. Jo, štěstí se do mě fakt odvrátilo. Teď vypadám jako slepice. Co se mi to udělalo, ty klauné? Fakt ti to sluší, Jennifer. Čemu se směješ? Tlačítko, Mio, do toho. Dobrá, ať to je tohle. Páni, ty máš štěstí, paráda, to je tabasko. Mio, drž se. A radši neotvírej pusu. No, díky za radu. Mohl bys se do mě prostě nelít. Taková jsou pravidla, Mio. Takže to budeš muset vydržet. O, konečně to skončilo. Oj, stejně jsem to dostala do pusy, hořím. Skvělý, to je zábava. O, a pomoc. Klouna podpálili. Nemáš polevat lidi tabaskem. Budíš, Mio, pomůžu ti. Obleknu si oblek. Teď jsem jako prodvý hasič a hlasím ty plameny. Tak, díky. Teď jsem celá mokrá, ale oheň je pryč. Skvělá práce. No paráda. Myslím, že výzva byla úspěšná.